Ahoj, zdravím vás, já se jmenuji Šárka Ševčíková a jsem trenér psů a jejich lidí. V tomhle videu bych chtěla mluvit o přivolání od zvěře, nebo aspoň o části toho, jak se tohle trénuje. A je to část, na kterou se velice často zapomíná. Mě na tohle téma dneska přivedl můj mladší pes, protože se nám stala fantastická situace, kterou bych přála i vám, abyste někdy zažili. Kdy oba mý psi běželi kousek přede mnou, po cestičce v lese byli na volno. Já jsem je přivolala, aniž bych tam měla nějaké rozptýlení nebo takhle, jenom jsem je přivolala k sobě. Dědek okamžitě běžel ke mně a mladší pes zvedl hlavu, ale v tu chvíli něco uviděl a místo ke mně vyrazil šikmo do strany. Ale popoběhl možná jenom 5 metrů kousíček a zastavil se. Já jsem se podívala, co tam je, a tam stál kousek od nás, nebo popocházel Daněk s Danilou. Kousíček, oni přicházeli přes pole, chtěli tam v tom místě akorát vběhnout do lesa a zastavili se, když nás tam slyšeli. Byly to nádherný zvířata, byly kousek před náma, před psem byly možná 20, 25 metrů, víc to nebylo. Chvilku nás pozorovali a pak odešli kousek dál podél toho lesa a tam se nám ztratili v houští. Pes je taky chvíli pozoroval a pak přišel za mnou. Tohle z toho není něco, co by se nám podařilo hned. A co by se nám podařilo jenom proto, že se tomu nějak extra věnu. Tohle je opravdu výsledek dlouhodobé práce. Konkrétně Denise mám vlastně u sebe 4 roky, je mu 5 let, já ho mám u sebe 4 roky a celou tu dobu vlastně na tomhle s tom pracuji. Samozřejmě jsou psi, kteří mají výrazně silnější ten lovecký put a u nich to takhle do takového stavu asi úplně nedostanete, ale u spousty běžných psů tohle z toho můžete docílit. Problém je v tom, že my se velice často soustředíme na špatné věci v tom trénování a zapomínáme na ty důležité, na ty správné, o kterých se velmi často nemluví. Jaký to jsou? Jsou především 2. To první je návyk na to prostředí, na tu situaci, na ty zvířata. A druhý jsou naše reakce. To jsou 2 strašně důležité věci, který ovlivňují to, jak ten nácvik bude probíhat. Já jsem zmiňovala, že Denis vlastně vyběhl do strany, pak koukal na tu zvěř koukala na nás, zvěř odešla, Denis se vrátil. Já jsem ho v tu chvíli nepřivolávala, já jsem ho nechala, ať se na tu zvěř dívá. Tohle je nesmírně důležitý, nechat toho psa, aby se s tou zvěří seznámil. My ve většině případů děláme to, že uvidíme někde nějakou zvěř, tak rychle zavolat psa, chytit na vodítko a jdeme pryč. Ale to žádným způsobem nevyřeší budoucí chování toho psa. Teď odstraníme ten problém. Samozřejmě pes si třeba nevšimne té zvěře, neuteče za ní a podobně. Ale nedává nám to vůbec nic do budoucna, protože ten pes neměl žádnou možnost se s tou zvěří seznámit. Tady opravdu hrozně moc doporučuji, a netýká se to jenom zvěře, ale jakýhokoliv velkého rozptýlení, který ten pes má a který ho hodně rozrušuje, musíte ho s tím seznamovat, musíte mu to ukazovat, musíte mu dát tu příležitost, aby to poznal, aby zjistil, co to je, o co jde, k čemu je to dobrý nebo to není dobrý a dokázal se s tím nějak zžít, dokázal s tím pracovat. Čím víc ho od toho budete izolovat, tím to bude těžší, protože ho to bude o to víc zajímat. Já samozřejmě, když ten pes nemá přivolání, vybíhá mi za tou zvěří, tak začínám práci na stopovací šňůře, mívám ho takhle zajištěnýho a pak ho upozorňuju na tu zvěř. Případně později, pokud ho má třeba na volno, ale ještě si nejsem jistá, on ze začátku zvládá některé situace, ten pes ne všechny a podobně. A třeba si ho musím přivolat, připnu si ho na vodítko, tak ho stejně upozorním, že hele, tamhle jsou nějaký srnky, daňci, jeleni, cokoliv, zajíc tam je. A klidně tam s ním třeba i popojdu kousek blíž. Jednak ho nechám nejprve se na to podívat, zjistit, že to tam je, že se tam něco jakoby děje. Pak s ním vejdu kousíček blíž, aby jsme zkracovali tu vzdálenost. Můžu u toho postupně zkoušet třeba oslovení, jestli ten pes aspoň zareaguje na oslovení, aspoň něco prostě, jestli je schopný nějaký reakce nebo vůbec ne. Je dobrý se v těchto situacích, kdy necháváte toho psa okoukat, pohybovat na té hranici, kdy ten pes je ještě nějakým způsobem klidný, není úplně vzrušený, protože pokud už jenom šílí na konci toho vodítka, tak není schopný se z toho nějak jako zvlášť poučit. Vy potřebujete nacházet tu vzdálenost, kde to nějakým způsobem jde.
Pokud ta zvěř je klidná, někde se pase, stojí, tak to většinou není takový problém, protože to lovecké chování se nespouští u té stojící zvěře. Ono se spouští až ve chvíli, kdy ta zvěř začne utíkat. Takže vy popocházíte blíž, pes si to prohlíží, vy ho chválíte, že jako dobrý, vidíš, hele, jsou tam srnečky. Můžete podávat odměny, pokud o ně pes stojí, mě třeba Denis v těchto situacích rozhodně o odměny nestojí, ale tak ho aspoň slovně pochválím. Případně, když už jsme byli dál v tom výcviku, tak jsem si chtěla utvrdit, že opravdu mě vnímá tím, že jsem dala nějaký úplně jednoduchý povel, ale klidně třeba jenom sedni, jo, něco dobrý, můžeme popojit kousek dál. A samozřejmě tím, že popocházíte, tak si tu zvěř vyplašíte. To už je hodně vzrušující pro toho psa, ale tam ho v klidu necháte, aby si to prostě prohlíd, aby to zažil, aby zpracoval ty emoce, aby zjistil, že prostě to byly jenom nějaký srnky a odskákaly pryč a je to dobrý. Tohle je opravdu nesmírně důležitý. Pak můžete udělat i to, že s ním jdete do toho místa, kde ta zvěř byla, aby si to očuchal, nebo pokud vám třeba jenom někde zvěř přeběhla přes cestu, tak ho tam vzít, nechat toho, aby si očuchal ty stopy. Ne ho na to úplně jako zbytečně, že hele, musíš se tomu věnovat, to vůbec nedělejte, ale nechte ho, ať se s tím seznámí. Nechte ho, ať si na to zareaguje, ať zjistí, co a jak. Protože teprve pak je možnost, že to nějakým způsobem natrénujete, když bude vědět, o co jde. Ono to taky později, když to budete dělat, budete chodit do kontaktu s tou zvěří, tak uvidíte, že to zlepšení přichází nejprve ve chvíli, kdy ten pes má dobrý přehled o tom, co to je. To znamená, že třeba vyběhnou srny přes pole a on je dobře vidí. On za ním třeba kousek popoběhne, ale pak se zastaví. No, protože je vidí, ví, co to je. Aha, dobrý, tady jsou srny, jo, pohoda, tohle znám. Ale bude třeba mít horší reakci v lese, kde mu ta zvěř kličkuje někde mezi stromama, on na ní tolik nevidí a tam bude celý vzrušený z toho, že tam něco je a já nevím, co to je. Jo? Takže opravdu tam potom bývá vidět to zlepšení právě v tom, že ten pes ví, co to je. Druhá věc, jak jsem zmiňovala, tak je to, že my tam míváme zase tu hysterickou, zběsilou reakci, která strašně moc upozorňuje toho psa na to, že se něco děje, že to je nějakým způsobem hrozně důležitá situace. To znamená, že hned začneme na toho psa křičet, hned ho rychle přepínáme na vodítko a teď jsme celý takový, jo, zběsilý, hekticky. Když ho neposlechne, tak hned na něj řveme, když náhodou poslechne, že třeba zastaví, tak hned na něj řveme, ať už jde, už jde. Ono je hrozně těžký chtít, aby ten pes, i když už zareagoval na to, že teda zastaví a jenom kouká na tu zvěř, tak chtít, aby k nám přiběhl, aby od ní odpoutal tu pozornost úplně a nekoukal se na ní, to už je opravdu vysoká škola. Takže tam je lepší klidně ho nechat zastavenýho. Ať se kouká, když je v klidu, tak ať se kouká. Nebo ho můžete naučit, to já ráda učím zase u těch hodně vzrušených psů a u těch loveckých psů, lehnout, aby opravdu zalehnul, ležel na místě a buď to kouká, nebo ideálně třeba i položí hlavu, takže už nemá takový rozhled, může se tam uklidnit. Ale chtít, aby ten pes opravdu přiběhl, když tam má něco takhle vzrušujícího. Představte si sebe, kdybyste tam měli, já nevím, něco tam proběhlo a teď vy nevíte, jestli to byl tygr, co tamhle utekl ze zoo, nebo tam je nějaká třeba megatarantule. Prostě nevíte, je tam něco. Tak taky chcete mít tu jistotu, že se na to podíváte a zjistíte, co to je. Nechcete udělat to, že jako, jo dobrý, tam něco bylo, tak já jdu tamhle. Jo, spíš si to nějakým způsobem pohlídáte. A ten pes samozřejmě si to bude hlídat ještě víc, protože většina psů má hlídat i nás a mají tu tendenci to hlídat. Takže opravdu tam jako chtít hned to přivolání a hned tam hysterčit. A i když máme toho psa na šňůře, hned prostě musí přijít. A strašně tam na něj jakoby tlačíme, strašně tam přidáváme vzrušení do celé té situace, místo aby jsme tam přidávali ten klid. A pak ten pes nemůže být klidný. Naopak vám doporučuji zase, zvlášť pokud máte toho psa pod kontrolou a nemusíte vystarčit, což je důležitý vyhledávat situace, kdy toho psa budete mít pod kontrolou, tak ho upozornit a v klidu mu to ukáže, hele, tam jsou srnky, ty jsou pěkný, vy. Já klidně říkám něco takovýhleho, protože mi to pomáhá udržet ten mírný, klidný tón toho hlasu. Takže opravdu řeknu něco takovýhleho, jo, je, ty jsou hezký, jo, něco,
a ten pes hned je daleko klidnější, daleko uvolněnější, vnímá celou tu situaci úplně jinak. Samozřejmě zase, jak říkám, je důležitý snažit se pracovat se psem, který není úplně tolik vzrušený, že už by vás nevnímal, tam jenom jako držíte vodítko a snažíte se, aby vám pes neutek, ale tam, kde to aspoň trochu jde, pracovat prostě na takovou vzdálenost, kde to trochu půjde, a tam vám tohle může hrozně pomoct. Další věc je snažit se, protože tu zvěř je někdy těžký najít, a zvlášť pokud nebydlíte v přírodě jako já, abyste ji opravdu potkávali skoro denně, tak může být těžký jako připravit takovýhle tréninky, takovýhle situace. Tak využívat to, co využít jde. Snažte se ho zvykat na domácí zvířata, když jdete někde okolo nějaký ohrady, zahrady, já nevím, jsou tam ovce, kozy, tak něco podobného, ať si na to takhle zvyká. Dneska jsou spousty zoo, kam můžete se psem, spousty různých těch zooparků nebo penzionů, který mají k tomu nějakou, já nevím, oboru s daňkama a podobně. A můžete tam mít s tím psem. Tak ho brát na takovýhle místa, aby si to tam zase mohl v klidu okouknout. Ona navíc ta zvěř tam není plachá, chová se úplně jiné, takže ten pes má daleko lepší možnost se s ní seznámit. Ale pak je to samozřejmě i o tom, že chodíte do toho lesa, pracujete tam s tím psem, připravujete si tyhle ty situace, nebo se snažíte vyhledávat tyhle ty situace a opravdu to tam trénujete. Pokud bydlíte někde ve městě a se psem jdete do přírody jednou za týden nebo dokonce méně často, tak tam je to pro spoustu psů opravdu jakoby špatně řešitelné, protože je to pro ně málo. Jo. Ale tam pak dobře, tak se tím úplně netrapte. Zvykněte si na to, že tam ten pes bude prostě na stopovačce a máte klid. Jo. Nebo no, když tak zajistíte třeba elektronickým výcvikovým obojkem něco, co vám bude fungovat. Ale pokud to chcete opravdu natrénovat, tak to chce takhle. Já jsem u Denise, když jsem si ho vzala, tak jsme nějakou dobu měli, a zrovna v blízkosti tohohle místa, kde se nám stalo dneska setkání s Daňkem, tak jsme měli obrovský problém, že tam je právě kraj lesa, pole, a za tím polem vede poměrně frekventovaná silnice a ještě je taká klikata a jsou tam kopečky trošku, takže se tam vždycky jak jako mihne auto a zmizí, mihne auto a zmizí. A tam je Denis i na tu velkou vzdálenost, tam je to opravdu, já nevím, to může být třeba 700-800 metrů, tak tam viděl právě to míhání těch aut a měl tendenci mě tam honit. On normálně auta nehoní, vůbec ne, toho jako nezajímá, on byl zvyklý z města na auta a auta jako takový ho nezajímají, ale on vůbec nevěděl, že jsou to auta. On viděl, že se tam něco mihlo a tam jsem opravdu jako musela nějakou dobu ho vždycky mít prostě na vodítku, vždycky to tam trénovat, postupně ho nechat, aby si to okouknul, a trvalo nám docela dlouho, než jsem vůbec ho byla schopná pustit vzhledem k té silnici, natož jako vzhledem k té zvěři, která tam občas běhá. Takže to není tak, že by to byl pes, který nemá žádný lovecký chování a nemá snahu něco lovit, vůbec ne. Ale trénovali jsme to, trénujeme to dál. Je pravděpodobný, že teď přes zimu se to perfektně trénuje, ta zvěř je všude vidět, zvlášť teď bylo pár dní opravdu ošklivě, tak to hned vidím, protože zvěř je zvyklá, že jakmile ošklivě je prší, je chladně, tak lidé nechodí do přírody a ta zvěř je strašně vidět, je vylezlá na těch loukách, ty pole jsou holí, takže ty zvěře tam opravdu jako spoustu, ten kontakt je veliký s tou zvěří pro ty psy, což je úplně super, ale ono za chvíli to všechno zaroste. Ta zvěř nebude vidět, navíc bude v přírodě spoustu lidí, takže ta zvěř se bude daleko víc schovávat. A je pravděpodobný, že na konci léta, na začátku podzima, zase s tím budeme mít trochu problém. Zase to bude trochu horší. Ale pokud je to teď už v tomhle stádiu, tak doufám, předpokládám, že to nebude žádný velký problém a že se to zase rychle jakoby připomene na podzim a bude to dobrý. Ale chce to vyhledávat ty situace, kdy ideálně máte toho psa zajištěného, abyste opravdu mohli zůstat klidný. Vyhledávat situace, kdy ta zvěř je na takovou vzdálenost, že ten pes je schopný zůstat klidný, nějak vás aspoň trochu vnímat, nemusí přímo chodit na přivolání nebo něco, ale ví o vás, není úplně excitovaný a úplně pav. A pak ho opravdu upozorňovat na tu zvěř, vyhledávat tu zvěř. Nemusíte jako vysloveně chodit plašit, to vůbec ne, ale když někde vidíte tu zvěř, tak
tam klidně popojit k tomu místu, nebo když někde proběhla, nechat ho tam dojít zkontrolovat ty stopy a podobně. Pardon. Tak tohle to jsou opravdu velice důležitý body. A pak ještě jeden, to lidi velmi často neradi slyší, a to je předcházet tomu špatnému chování. Předcházet tomu, kdy tu zvěř může lovit. Protože já to někdy používám tedy jako odměnu, ale je to pod kontrolou, že ten pes je na šňůře, vy se ho za chviličku zastavíte, běžíte společně a je to na povel. Ale pokud ho máte na volno v té přírodě a on vám tam tu zvěř nahání, tak je to pro většinu psů obrovská odměna a budou to prostě jenom opakovat častěji a častěji a častěji. Navíc si to chování zažívají, budou mít zase větší tendenci k němu sklouzávat, protože je to pro ně snazší a snazší. Už to znají, tuhle reakci, už znají, že se takhle chovají, znají, že to je zábava a tím pádem to pro vás bude daleko těžší překonat. Vždycky je hrozně důležitý tomu nepříjemnému chování, nežádoucímu chování, co nejvíc předcházet. Takže pokud to nejde jinak, mít toho psa na ty stopovací šňůře, to je ideální, ideálně připnutou postroj, ne k obojku, aby ten pes se tam nějak neoběsil. A chodit do přírody, vyhledávat ty situace, vyhledávat tu zvěř. Já vám budu držet palce, aby vám to šlo a budu se těšit u dalšího videa.